Počkejte, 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 počkejte. Já nechci nic říkat, ale toho, má se tohoto stát? Je tohoto jakoby nějaký in-game joke? Welcome to the Minecraft 2. Takže dáváme new game, protože minule jsme umřeli a budu si tentokrát muset dávat větší pozor. Půjč si moji dceru. Chcete si půjčit něčí dceru? Your bid. Počkejte, počkejte, můžeme jen tak jako přihodit, jakože já dávám 500. Počkejte, já jsem napsal The Bug Boy. The Bug Boy, to je jako někdo, kdo má problém s nějakou pohlavní chorobou prostřednictvím brouku, jo? Že prostě má na svých genitálích velké množství brouků, kterých se nemůže zbavit. I have bug boy on my ballsack. To zní smutně. Oh, funny. What the funny meme? Give me my package. Kde je John package? Nice. Takže jak vidíte, tak na minulém streamu nám to trvalo asi půl hodiny, než jsme se dostali do té fáze, ve které jsme teď. Takže já si myslím, že jsme se posunuli dobrým směrem. Je na čase si nastavit VPNku, takže... Oh, nice. Takže máme VPN. Oh fuck. We are getting hacked. Musíme se z toho dostat. Andy se vrátil. Je na čase, aby smeli boj Haxor. Vytáhl své cecíky, no tak kamo. Kamo, no tak. Oh, corpses for sale. Mně se líbí prostě ta angličtina. Black waters hold the ground from us. But we will have the control. Typická edgy deep web stránka prostě. My jsme strašně tvrdí a tahle ta stránka by nemohla existovat na obyčejném internetu, protože prostě my jsme tvrdáci, jo. Tady máme oko. OK, dobře. Počkejte. Já nechci nic říkat, ale má se tohoto stát? Je tohoto jakoby nějaký in-game joke? Proč? Ano, to spadlo. Snail to pojebal zase. Já za to nemůžu, ta hra umřela. Forgive me. Jo, tohoto taky je celkem častý na deep webu, že tam jsou stránky, na kterých můžete svěřit své hříchy někomu. Jednou jsem kýchnul a můj sopel vyletěl ven a přistál na člověku, se kterým jsem se bavil. Neřekl jsem jim to a odešel pryč. Zabil jsem ji. Okej, tak to je trošku rozdíl, jako to je prostě se stárnu sám jako smutný panic. Miluji tě, Nikolo, ale možná tě miluju až moc. OK, tohle léto zestárneš. Mě by zajímalo, z čeho bych se mohl přiznat. Já si myslím, že tohleto je celkem kvalitní přiznání, OK? Your sin has been cleansed. To bylo dost internetu na jeden den. I have been given the gay. I like to jizz in my sister's. Hackers for hire. Já jsem četl Hackers for life a říkal jsem si, že to bude nějaký prostě we hack together. We live together. Proč mě hackujou tolik? Čím to je? Čím to je? Insta hack block. Wow. Takže tady máme internetový obchod, ve kterém si můžete kupovat ženy. Jejda. Ajajaj. Ale aspoň, že 11. Ne. Ale ne. Na minulém streamu jsme se aspoň dostali do level 2 Hidden Wiki. Tady jsme zatím jenom na levelu 1. Oh. Viděli jste to taky? Přišli furies. Hej. Vanajiv. A najednou to bylo v řiti. Jo, to je přesně to, co se stalo. Fluffy doggos aren't supposed to breed. Já nevím, chci zabít, nebo co s tímhle tím dělat? Počkej. Ne, jak to myslíš? Jako doslova kočky. Jako doslova. Ale ne. Zvládnu hodně, ale tohoto je trošku moc. Vždyť na deep webu nejsou jenom takovýhle jako všechny samý špatný věci. Tam máte čas od času i fajn lidi. Ale hádám, že poenta týhle tý hry je právě v tom směru, aby to bylo edgy a aby to bylo jakože wow, podívejte se, co všechno tam může být. Fuck, what do you mean? Ona vypadla elektřina zatímco jsem byl venku? Okej, okay. To je zvláštní, že by Hitman? Proč mám kameru přímo před svýma dveřma? Nepočkejte, to je ten motion sensor, který jsem si koupil. A já jsem byl úplně jako... Am I being watched?
To mě zajímalo, kdo se nás tak snaží hackovat a má takové pěkné hack logo. Yes! Insta hack blog! Oh, strýčku, dnes nevypadáte nějak moc zdravě, co pak nesnědl jste k večeři zkažený špaget nebo něco? Alien.jpg. Ten mimozemšťan vypadá jako ty, ale ne. Demonetized, teď by to bylo určitě demonetized. No, je to fake, protože tam je napsáno 100% no fake. Ano, to je něco jako když kupujete nějaký výrobek v obchodě a je napsáno, že to je premium. Kok blok. Začíná to být trošku moc edgy a můj možový měchýř je už moc edgy. Takže já si myslím, že to můžeme takhle nějak nechat. Doufám, že příště to bude savenuté. Ano, tady máme grill. Help me, please. I'm going to die.